Tak já mám za skoro všechny 3 a mě zajímá, jak zatím hodnotíte turné LP a jestli je to nějaké namáhavé extra. Jestli je to nějaké namáhavé, jestli už jako cítíte, že jste unavení. Jestli mezi tím fotku.
Mary, čest. Tak kvalitě. Takže můžeme si další otázku. Otázka pro jak se těšíte ke svému stínu? Ke svému stínu nejde se koukat, ale ke svému stínu jsem přišel. K svému stínu jsem přišel tak, že teď si jako nějaký anime, konkrétní anime, což je vlastně nejlepší dobré. A líbí se mi myšlenka internetu, a proto jsem to zvedal nejvíc. To bylo to stačí. Další otázka. Otázka pro paní profesorka. Je pravda, že to za prezident? Jestli je pravda, že to za prezident. To není maximálně, co jsem viděl, tak jsem komentář. Objeví někdo, kdo se tady jako Václav Klaus nebo kdo zjebat, ale to se tam může napsat na pokaždé, že by reálně asi tak, tady je vlastně ale tady nějaké věci s takovou zelenou kostičkovanou podlahou a tady je naopak. Jinak připomínám, že téma je pevnost. Ty jsi moje láska, děkuju. Ty vole, tak vrátíme na sobě. A tady co vidíte, tak je ta loď a na těch těch vládky, to je super, takže to je prostě nedokončená. Máme nějakou otázku? Ne. Já nemám na střednosti, protože je to náš, ale to může udělat se. Tam se ten film má, tam vidím, ale vůbec mě tento nějaký takový, protože to je ještě přímočová, na tu milost a hodně moc nebaví. Jak otázky, které se nebaví nám, tady naše krásná asistentka se vybírá, které otázky budou Co se tam znovu zaspíváš? Ale všude se mi líbí asistenti, protože je něco,
No vůbec. So,